A zaplatil jsi to? Já už si bude přijímáš ty. Tak teďka toto znamená co, když to teďka připl kamarád? No to je špatně. To většinou připíná, nebo vždycky to připíná chlap babě nebo baba chlapovi. Protože to si koupí solo, teď je solo, teď konkrétně solo mužácké a kupuj si to, vždycky to platí samozřejmě chlap a dostane mašličku tak jako na památku. A proč to udělal ten kamarád teďka, tady toto? On to ně miluje tajně. Halo, to je lásky.